Tak kolik je hodin? Začínáme. To je burčák, tady prodávat. Kolik tam chceš dnes? 8 hodin 10 minut. Pánek bude v divákách. Bechera jsem vzala. Já mám bechera. Já mám jenom takové tři čtvrtáky. Já mám půlčák. Je nás víc. Bechere moc nepomůžu. Vašeho turistického toho. To můžete, milé, já budu našeho turistického toho. No že chudě, no. Že tady toto, že? Ano, to je to. Prosím. Taky dvacítka? Taky dvacítka. Ano. To je dvakrát, jo? Stačí jednou. Stačí jednou. Jo, jo, děkujem. To je sedmička. Dobrý den. Jo, tak. Nazdar. Nazdar. Na zdraví teda. Ať se vrátíme zdraví. Určitě nejsem sportovní typ, papuče s dýmkou sluší mi líp. Pod vrstvou sádla ztrácí se kost, při koupi prádla zmítá mnou zlost. Určitě nejsem sportovní typ, obtíže velké dělá mi schyb. Není mi dána pohyblivost, jednoho rána řekl jsem dost. Mě láká velice pochod Praha Prčice, zakoupím si střevíce, ach by tě vyrazím. Jsou plné pohody, ty dálkové pochody, bez chleba a bez vody já k cíli dorazím. Určitě nejsem sportovní typ, zapínám zvolna tepláků zip. Začínám dýchat, začínám žít, teď mi jen zbývá do Prčice jít. Mě láká velice pochod Praha Prčice, zakoupím si střevíce, ach by tě vyrazím. Jsou plné pohody, ty dálkové pochody, bez chleba a bez vody já k cíli dorazím. Velice pochod Praha Prčice, zakoupím si střevíce, ach by tě vyrazím. Jsou plné pohody, ty dálkové pochody, bez chleba a bez vody já k cíli dorazím. No pojď si taky naštampat. Nechci. Já neznám ten rol ten bombu. No právě teda, musím dáme na kakal. Máš to plný to tvoje, že bych to dodal k tvi. Já to mám úplně plný. Já si dám rohlík. Já jsem teď přemýšlela právě, že jestli není desátá. Já nevím, natáčím. Koliká ta je. Desátá. Je desátá. Máš, chceš rohlík, ty nemáš rohlík. Já mám dva, ty jo, jeden. Je desátá. No lež ve 12. Ne, v 11. No tak to ještě vědět. Thank you.
Dobrý den. Nevíte, kolik nás jde teda? Ještě zatím nemám hlášený zprávy. Se to flákají přes to. Nevadí. Ne, já jsem si to rozvalil, tak to máš pěkně tím. No, ale to ano, taky jsem si to mohl ušetřit mi stavit. Vystavu, ale to by to nevíte. Hezky, děkuji. A vy jste ještě čísla nudem. Já tu šestka. No, někde dávají na předním rybníku ty razítka, bouchají někdy tak, že se tam nevím. My jsme si ho dávali sami. A my to máme udělat sami. Jo. Jo, já se to fakt rád. Já budu dobrat? Jo. Když tam prdlí, jsem mohl vypít. Co? Protože mě ten jelecín chutnal. Jsem to nepil s odporem. Jak všecky štampe. Voilà. Já jedno jsem pila tak slivovicu z chutnici. Jednou jedinkrát v životě. Mámo, mám tě natočenou. Máš na to už klebím vždycky. Já taky. Reni, nechci. Tak to Reni zas pokry, ty máš dvě ruce. Jo, jasný. Já nevím, jestli jsem vám to vykládala, jak jsme si nechali. Jsem se chodila. Kde já mám ty tvořit? A jo, tak.
No tak musí být osekaná, ne? Jo, ale tam bylo toho řepisko, to my jsme to měli a i vezli dom. Jo, ono stojí. No, počkej, se kdyby si dala tu štamprdu, je to jedno. Dobrý den. Ano, já vás potkali. Já vás tež. Kde jste to byli navíc? To jsou ti. Jsme se fotili v divákách. Kde jste kvůli vás sešli? My jdem pomalu. No dobře, ale jste tady a my se ženeme jak idioti. My jsme se hodinu a něco zdrželi v hospodě. Kde? V divákách. No, jsme šli do těch. Dali jsme se i toho panáka tam. Jo, myslíš, že to byla jakási modrá, normální, modrá, červená, nějak se vyskazila. A kde se normálně do toho jde? Kaldici už valilo. Já to nedělám. Jdeme do toho do šátkama. Buďte ráda. A my budeme. My budeme rádi. Tak ještě 10 kilometrů. To už je makačka. Děkujem za pohodlí. Máváme. Nadšení.
teď ovoní cibulou. Mašlička ti spláčuče. Mašla, víš, co je to důležitá věc? Mašla. Že má všechno. Renata má baťu a glocik. Že má glocik. Jsme šestý, potřeba máme šestku. Tam do příště 25 dáme. Jo. Příště jsme rozhodnutí. Pole radice a je vy. Já asi netrofám. Jo, Bechera máš naši. Ale jinde ne? To ne, to domyš sem, akorát jdeš přes Bole radice. Tak medoviny až zůstal. No já mám ještě Bechera chvíli, to bychom mohli dopít ne, někde. Ne, pokoj mi už. U Staňovýho si dáme. Na rozlučku. Evička říká, říkám, ty tam okeš, jo. 104 hodiny nevolá. Evička říká, prali si medovinu? A říkám, jo, no tak to půjde pozdě.